lato panda. A jako prezidentský kandidát máš hodný, takže jsem hodný, chcete něco tu učit? Jako opoziční politik. Ne, já tomu nerozumím, já to nechápu. Já to nechápu, jestli někdo radí panu Fialovi tohle dělat, tak mu radí špatně. Jako oni to nakonec, na také našeho tlaku, se zpožděním a špatně dělají, ale oni jsou posedlí tím, že co my jsme dělali, že je všechno špatně a je to škoda. My jsme byli vždycky objektivní, my jsme vždycky uznali, pokud oni něco udělali pozitivního, tak já si myslím, že jsme byli objektivní. Tak to tam jsem vás měl. Já vás všechny zdravím, já jsem Jakub Šťastný, já jsem se vás, Andrej, chtěl zeptat, vy pořád říkáte, že vám nikdo nedá v médiích prostor, ale já si myslím, že máte možnosti, když znáte, nebo pokud znáte všechny kandidáty, mám teď na mysli pana Zítka, co udělat rozhovor s ním, ano, pana Pavla Zítka, jestli ho teda uznávají za prezidentského kandidáta. On by o to hrozně stál udělat s váma debatu. A Pavel Zítko je teď takový, já nevím, jestli je uznaný kandidát nebo neuznaný kandidát, ale kandidoval, nevím, jak je to moc veřejný, nebo jak je to moc legální, nebo legalizovaný, ta jeho kandidatura, ale on moc o to stojí, on moc o to stojí udělat s váma debatu. To je, pokud by to bylo ve vašich možnostech, ano, ale to je jenom jeden dotaz, pokud by to bylo ve vašich možnostech, jestli byste na to přistoupil. A pak druhý, říkal jsem, že jsem Jakub Šťastný, máme společnou jednu takovou věc, co se očkování týče, vy jste byl první, kdo propagoval. Já jsem se očkování, jestli se nepletu. Nebo jste zastánce očkování. Ne. Samozřejmě, jak celá Evropa, jak celý svět. Ano, ale nechte mě prosím dokončit. Jako první, jako po 20. 27. prosince, jako první. Takže se to dá se to říct, že jste šel příkladem, teda aspoň pro mě. Já jsem ten, kdo stojí na druhé straně, já jsem naopak všechny vacíny s Petrou Rédovou zkoumal. Vím, co v nich s Petrou Rédovou, ona kandiduje teď za stranu pro, ale to není důležité. Já jsem se chtěl zeptat, jestli když se ukáže to, co se teď pomalu ukazuje, že ba naopak nepomáhají, ale ubližují, jestli jste si ochoten nést za to zodpovědnost. Se podalo Ne, já se nebavím, že ve světě jste podalo. Vy jste byl první, tudíž jste šel příkladem. Takže jste inspiroval spoustu lidí. Inspiroval mě ministr zdravotnictví, řekl, že je potřeba ochránit životy lidí. A jediná ochrana byla očkování. Očkovali všichni. Celá Evropa, celý svět, všichni očkovali. Ano, a když jsem já se nechal očkovat jako první, tak podpora obyvatel u nás byla jenom 30%. To se to změnilo, takže já samozřejmě jsme to nerozhodovali, my jsme tam měli to financí, měli jsme tam odborníky, byl tam pan Primula, byl tam další, a přece já nejsem ani vakcinolog, ani imunolog, takže my jsme se museli přece spolehnout na rozhodnutí odborníků a celá Evropa, když nebyly vakcíny, tak jsme bojovali za to, aby byly vakcíny, a ty vakcíny podle všech odborníků chránili život. To, že na někoho to mohlo mít nějaké negativní účinky, ano, tady byl tato sukl, ale jako já samozřejmě jsme to... To chápu, tedy jste to vlastně udělal na žádost ministra, jestli tomu dobře rozumím. Dobře, jo. A potom tedy zkusme ještě se vrátit té první otázce, kdyby vás Pavel Zítko požádal o tom, abyste s ním udělal jako prezidentský kandidát v předvolební debatu, šel byste do toho? Já bych do toho nešel, protože ani nevím, kdo to je. Dobře, když se to dozvíte, kdo to je, šel byste do toho? Já nemám debaty, ani teďka mě dvou na debaty každý týden. Rozumím. Ano. Zase někde a pátek jsme a já nevím. Ano, to jo, mám na mysli předvolební, jakože kandidát s kandidátem. On je kandidát. No, jako neví se to přesně nějak oficiálně, ale no tak pokud to nevíte, ono je to, pokud... Neznáte, to nevadí.
Ale na mou druhou otázku jste odpověděl, to mi stačí. No na tu ohledně toho očkování. Odpověděl, to mi stačí. Ta, jasně. Ano. Takže vlastně nejenom, že vás ministr pověřil, ale vy jste o tom i přesvědčoval ostatní, že to je OK, že to je v pořádku. Asi vám narozumím. To pak o tom může rozhodovat, i to zhodují odborníci. Přesto vám moc děkuju za vaši odpověď. To všechno byly odborníci, co to říkali. Takže jste to, přátelé, slyšeli, jo. Ohledně Zítka nevím, tam bych to nějak tak jako neřešil, ale bylo to mimo prostor, jo, ale odpověděl mě tak, jak odpověděl, a mě to stačí. Já už tady dál být nemusím, ani to nevydrží. Zkrátka to politici nezvládá, samozřejmě, že